Skok 36, plus Subaru Impreza. Volantem je Štěpán Zabroudil a jeho spolujezdcem je Petr Novák. Polovní 90 metrů na úpravě. Tady toto auto třeba je krásné a chytá. Tabulce šampionátu ho máme na 7. místě. Já jenom teďka řeknu, on má krásnou větu. Já jsem se ptal, jestli se těší na ústupy, čeho říká, že moc. Já říkám, na co nejvíc, a říkám, ty vole, tady.
třetí absolutně a čtvrtý ve třídě produkčních vozů skončili Štěpán Zabloudil a Petr Novák. Závodili jsme to vaši Preca STI, takzvané třídě produkčních vozů. Od třetího místa, které vybojovali Marcel Duček s Petrem Duškem, je nakonec dělí pouze 30 vteřin. No a gratulace je v tomto případě na místě, protože se pro tuto posádku jedná o zatím nejlepší výsledek dosavadní v průběhu sezóny. No a když jsme u těch čtyřek, tak na čtvrtém místě, ono se